Jakube, máš za sebou dva tréninky v Pardubicích. Nejprve se zeptám, jak se vůbec zrodil tvůj přesun z Trenčína na východ Čech? No, tak dá se povedať, bylo to velmi aj pre mňa také prekvapivé. Agent mi volal, mám pocit, že vo štvrtok, že je všetko dohodnuté a v podstate v piatok už to bolo oficiálne, takže ja som bol tiež prekvapený a veľmi ma to potešilo. Stihl si konzultovať svůj přesun sem s Radoslavem Tiborem, se kterým si dlouhá léta v Trenčíne hrával? Áno, samozrejme, v podstate hneď ako som sa to dozvedel, tak som volal s Radom. Ten mi dal len samé pozitívne odporúčania, čiže nebolo na čím rozmýšľať. Nebylo nad čím rozmýšlet, to znamená, jakmile přišla do mailu smlouva, tak si hnedka potvrdil a nasedl si na vlak a přijel? Tak v podstatě trénink byl až v neděli, čiže jeden den jsem mal ještě volný, ale naozaj jsem neuvažoval a kdyby povedali, vtedy bych se dostavil. Rado Tibor není jediným Slovákem v pardubickém týmu. Hrálo to svou roli při tvém rozhodování, že vlastně budeš tady i s více do krajany? Tak samozrejme je to pozitívne, ale ja si myslím, že Česi a Slováci, tam veľký rozdiel nie je, čiže tuto by som naozaj prvou nehľadal, to nie je žiadne veľké zahraničie. Máš za sebou dva tréninky v Pardubicích, dá sa už nyní říci, jaký spatřuješ rozdiel medzi slovenskou a českou extraligou? Kluci väčšinou říkajú, že to je proste o stupeň vyšší, všechno rýchlejší a tak dále. Áno, určite je to tak. Možno by som aj nepovedal tak rýchlejšie, ale všimol som, že tu na naozaj veľa, veľa hráčov je veľmi sebavedomých a o tom je ten dnešný hokej, že proste kto má to sebavedomie, tak si dovolí a keď mu to vyjde, tak potom je právom v lepších ligách. A jak si na tom ty se sebavedomím? Ja doplním, že máš na svém kontě v letošní sezóně už 13 gólů, což je poměrně solidní bilance. Áno, tak ja som ako taký hravý typ hokejistu, čiže rád vymýšľam, ale uvidím, aké úlohy mi prideli tréner, čiže to budeme určite ešte rozoberať. Si v Pardubicích několik desítek hodin, dá se říci, jak se ti tady už líbí, protože určitě víš, že Pardubice jsou vyloženě hokejové město a tady to hokej jenom žije a třeba na Kometu i na Olomouc opravdu bude plno během Vánoc. Ano, už ma na to upozorňovali, že naozaj tá atmosféra na štadióne je veľmi, veľmi dobrá. Takže na to sa teším, pretože to len hokeju prospieva a ja si myslím, preto je tá tabuľka tak vyzerá z pohľadu Pardubic, ktorá nie je to zlé. Takže ja si myslím, že je to veľká zásluha aj divákov. Poslední věc, když se podívám do tvého životopisu, tak určitě mě zaujalo, že jsi byl kapitánem slovenské dvacítky na mistrovství světa juniorů, to momentálně teďka začíná, ale tam se trochu jinak, jestli cítíš, že třeba i z Pardubic by mohlo být blíže do slovenské reprezentace. Máme tady příklady Tomáše Marcinka nebo Radoslava Tibora. Jednoznačně, jako souhlasím s tím, naozaj odtiaľ to je to bližšie, jak z tej slovenskej extralígy. Je to viacej sledované, takže ja si myslím, že je to určite krok vpred.